Mediální centrum mládeže T1. Proč se vlastně T1 jmenuje T1? Protože to je vtáhnulé jedna a celý název je tak dlouhý. A jak je vlastně ten celý název? Přeshraniční mediální centrum mládeže Horní Pfalz Sever. A proč je tak dlouhý? No oni tím prostě chtějí vysvětlit, co tady dělají. No a co vlastně dělají? No tak to jsou vlastně 4 lidi. Ne, vlastně 6. A co dělají, se dá poznat už z názvu. Mediální centrum pro mládež. Všechno je to vlastně o mládeži a médiích. Tady se můžou totiž děti a mládež učit pracovat s médií. Mimochodem médií se myslí chytré telefony, videokamery, fotoaparáty, tablety, internet a mnoho dalšího. A hlavním cílem T1 je naučit děti a mládež mediální gramotnosti. Co je to mediální gramotnost? No to je zodpovědné, aktivní a kreativní využívání médií. A jak to dělají? No, například jeden z mediálních pedagogů navštíví školu a vede s jednou třídou mediální projekt. Nebo do T1 přijde skupina mládeže a můžou se tam natočit svůj vlastní film. Nebo mediální pedagog pořádá seminář pro různé organizace. T1 ale pořádá taky informační přednášky a nabízí školení pro rodiče a učitele. Tak to je ale spousta možností. Jo, to je, ale hlavně se neustále objevují nové možnosti, protože v médiích se všechno tak rychle mění. A lidi v T1 jsou vždycky v obraze. Vždycky ti umí poradit. Ale co zbytek toho dlouhého jména? Tak přeshraniční, protože například Češi a Němci se často setkávají v Tánle, seznamují se a tráví dny společnou mediální tvorbou a vytváří něco skvělého. Daří se překonávat předsudky a někdy vzniknou i opravdová přátelství. A Horní Pfalz Sever, protože je to jedné kontaktním místem pro otázky týkající se médií a mladých lidí v tomto regionu. Mimochodem, T1 je instituce okresu Tirschenreuth, kterou podporuje krajský kruh mládeže Tirschenreuth. Aha, a můžu i já udělat takový skvělý projekt, prosím. Ano, samozřejmě, pokud chceš vytvořit něco zajímavého s médií, máš problém, dotaz nebo potřebuješ jen vybavení, kontaktuj T1. Najdeš je taky na Facebooku, YouTube či Instagramu. Ale jsou taky sympatický. Jasně, že jo. Mediální centrum mládeže T1.